Viděl, jak se bojím, že to skončí tady v těch autech, jo. Gumy, co by zatáčil to auto? Co se mi nelíbí. Bílá matka. Co ty děláš? Já si vezím. Kolik? Co? No, co všechno. Z něho nikdo. Já budu já tam tak do půlnoci. Jsme 3 lidi, jo, mám auto. Víc lidí, mám Leké PU servis. Vyzutí na počkání. A to jsi nekupoval nové, že? No. Ale někdy moc. Já se bojím. Leke, teď já pojď. Ty vole, tak hej, já se jdu schovat za autem někam. Já se bojím, já nevím, jestli s ním mám jet. Tak po mě chtěl za lano, zaplať ne? A je ty guby jsem tam celé si odpole na 20 metrů. To viděl, myslím, na YouTube nějaký video, když tam nemluvil. A to jsem kurva gumová, jsem se díval, že to je Leke, 4 krásy. Takové prasení mám doma to. pak, že je tu zima. Ne, určitě máš 4 krásy. Mám doma 4 letní pneu. Potom 1,6, 4 krásy, 114. No, já jdu Co dáme to? Hlavně, že vylezl z auta. Na ručku. Já to vidím starým, jak už to převracá. Já taky. Čekám na vždycky, jak vidím, jak jde to je vole taková kosávka velká. No, to nemá tu náva. To neředit. To bylo, když jsme jeli tím myšákem 160, vole, tak to byla pohoda, no to bylo něco. Ty pičo, ježiši. Já nevím, to ní ruky, co tam se napřešel, vole. A ty odpoutal mu tak zabrz. No není, ty budeš do stranu. To je zasrané blázen, ty vole. Ale, všiml si, jak on řadí? Vole, on řadí